Ahoj, děti! Jsme na straně 45, nadepsané D1 a tuto stránku zakončíme třetím cvičením. Tak pojďme se na to cvičení podívat. Nejdříve, ano, správně, již čtete zadání. Přečti a vybarvi. Tak číst budete tyhle ty věty, podle nich budete vybarvovat, ale tady si myslím, že by nebylo špatné si zopakovat názvy těch těles. Tak, tohle je oranžový jehlán, světle modrý válec, zelený kvádr, tmavě modrý kužel a žlutá koule. No a protože jsme podobné cvičení už několikrát dělali, tak si myslím, že ho zvládnete úplně sami. Přerušte si video a vypracujte. Výborně. Jdeme na kontrolu. Tak nejdřív přečteme. Vybarvy do 17 oranžových jehlanů. Takže kolik jich už tady mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže k těmto deseti já přidám kolik, abych jich měl 17, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Takže já jsem jich tam přidal 7, takže 10 plus 7 rovná se 17. No a my se už podíváme na to řešení. Trošku ho zmenším. A vy si to budete kontrolovat. Takže první řádek jsme udělali společně. 10 plus 7 je 17 oranžových jehlanů. Druhý řádek vybarvy do 16 světle modrých válců. Takže 10 jste jich tady měli. Plus... 6, vybarvy do 19 zelených kvádrů, tak 10 a ještě 9, vybarvy do 18 modrých kuželů, 10 a přidali jste 8, no a vybarvy do 20 žlutých koulí, jednoduchý 10 plus 10. Výborně. A teď mě napadá taková ještě další otázka. Tady jsou geometrická tělesa. Je jich tady pět, ale my jsme se jich učili šest. Které tady chybí? Chvíli počkám. Ano, je to. A já vám to neřeknu, protože vy se musíte mezi sebou domluvit, kdo to byl.